že dneska v 11 hodin vychází nové video na YouTube, je to teda takový další vlogmas, asi takový poslední logicky před Vánoce, že jo, když dneska je ten šedý den, takže určitě v 11. A taky jsem vám všem chtěla takhle popřát, jenom ve zkratce, prostě krásný štědrý den, doufám, že si dnešek užijete co nejvíc, taky bohatýho Ježíška, taky mi určitě můžete ke konci třeba napsat, co jste jako fajn dostali, že jo, a nebo celkově, jak jste si dnešek užili, jaký jste měli štědrý den, určitě mě to zajímá, no a já teďka právě pro vás tady vydávám to nové video, zároveň samozřejmě točím vlogmas ze štědrého dne, takže se určitě můžete těšit. Nevím, kdy to se stříhám, doufám, že to nejdřív, ale prostě jenom, že to samozřejmě zase točím, protože to je už taková každoroční klasika, takže se určitě můžete těšit a... Videohry, skvělý videohry, máme moc rádi. Obrovská výhoda těch produktů, co tady vidíme, je, že... Můžeš je vyhrát. Jo, když půjdete na... Kaufland.cz. Kaufland.cz, do sekce. Adventní kalendář. Tak takováhle kategorie tam přesně je, nebo sekce. Tak takováhle sekce, ta tam přesně je. Přesně tak. No, a vy se každý jeden den, od prvního až do... 24. Kdy jsou? Vánoce. Správně, dobře ty. Tak, skvělý. Tak každý den máte možnost soutěžit o jednu z těch věcí. Přesně. Třeba o tenhle ten sonický zubní kartáček Philips Sonic Boží. Nebo o tenhle úplně super čupr J...